Milí přátelé, ať již jste zhlédli všechna videa, či jen jejich část, dovolte ještě jakýsi malý bonus, závěrečnou úvahu či třešničku na dortu, jak se komu líbí. Bude pojednávat o jedné paní, jejíž pověst není úplně nejlepší. Jež nás děsí, vstupuje do nočních můr a nahání strach po celé dlouhé generace. Je spodobňována různě, většinou však s její, či námi k ní oblíbenou rekvizitou na kosení luk. Ano, je to smrt. A je opravdu taková, když se na ní podíváme z pohledu věčné duše, co by podstaty každého z nás? Snad se mnou budete souhlasit, že nahlédneme-li na konec života z úhlu předešlého povídání, je smrt absolutně přirozenou součástí celého životního cyklu. Úplně stejně jako narození. Proč tedy mezi těmito dvěma fázemi koloritu života existuje taková emoční propast, když k ní vlastně není důvod? Jako mnoho jiných omezení v našem životě je to důsledek dlouhodobých, nejen společenských dogmat, která nám přinášejí do života jen zbytečně negativní emoce a vzorce chování. Zkuste nad vším sami zapřemýšlet. Nechci zde dávat nějaké podrobné návody, jak na věc. Těch už bylo, myslím, dost. Sami brzy pochopíte, že i duše, co by podstaty našich blízkých a přátel, jsou věčné. Tedy není třeba se s nimi při jejich odchodu do jiné sféry navždy loučit, právě proto, že je to jen přesun do jiné sféry, nic jiného. Ale říci jim prostě jen díky, že jste tu byli a nashledanou, zase se uvidíme. Není to báječná zpráva? Navíc, duše blízkých mají schopnost i možnosti nás chodit navštěvovat, těšit a radit nám, což je neklamným důkazem celé teorie. Zažilo to již opravdu spousta lidí. Když si vezmete, jak moc traumatizující smrt pro okolí zemřelého nyní obecně bývá, je i tato stránka inkarnační teorie zatím hodně nedoceněná a na své rozšíření asi teprve čeká. Vy již její část znáte. Do jaké míry si všechny souvislosti připustíte a přijmete je, nechám, jak je mým, myslím i dobrým zvykem, čistě na vás. Tak, to bylo jen tak pro zasmání. Přeji vám, ať celé naše povídání zažehne plamínek radosti i touhy po dalším vědění ve vás samých. Děkuji.